Tak, zdravím všechny elektrosky a elektrozy, tady je Elektros a vítám vás u hry Shake and Fidget. No, to je trošku divný nástup, ale prostě vítám vás u hry Shake and Fidget. Jo, Fidget, no to je jedno, prostě Fidget, já jsem říkal tam Shake. Vítejte u Shake, tak. Hrajem za moji postavu, která má málo, se tomu říká, málo levelu. Ale mám ještě jednu postavu a to mám 63. level. To je od... No, můj kamarád mi ho dal, ale on ho někde, ho bratráž někde zčojzl. To jsem asi neměl říkat. Můj, jak bych to řekl? Můj kamarád mě poprosil, abych natočil tuhle hru, že by ho to velmi bavilo. Jenže já jsem radši chtěl, já jsem už točil z toho video, jenže, co? Já vím, obratnost na tom nemá být, protože on nepotřebuje obratnost. Ale i tak jsem si tam dal protože tam byla inteligence a inteligence je na... Chceš duchom na mikraku. Inteligence je na tu blbost, jak se to mu nadává. No prostě chápete mě. Nechápete mě, že? No, já se napiju citronády. Citronády, tak. Asi víte, co to je. Citron nebo citronka, to je no. Cukr, voda. A máte citronádu. Tak to dělají v Americe. Ahoj. No, já mám mají 63, jenže to nechci moc ukazovat. A ten, co to přezdívku zná, ten by mě asi zdupal v komentáři a začal by mě nadávat, pronásledoval mě. Klidně by mě aj zabil. To je špatný. Takže nebudu vám ji ukazovat, ale kdybych vám ji ukazoval, tak ji vždycky zakryju tím. Celé video bude když tak zakrytá tou poznámkou. Černou. Ne. Jo, černou, nebo opět silně bylo. Je 4, 3, 2, 1, šťastný nový rok, anebo ne. Mám poměrně podle mě silnou hůl. Jo, já nevím. To názva hůl. Vidíte, vyhrál jsem. Co to je zase? Podvěděn, posadit zať jako to. What? Tak to mi vyvedlo něco, ne, no nevím. Zajdem si do arény. 10. level, ne? 25! To je trošku... Letva. Jím čipička. Ne. Tady aj... Jsem mrtvej, aha, dobré. Já si na to vydržím, že mám strašně málo životů, já mám 592 životů. Vole. Když to stojí jeden zlaťák. Musím si dát štěstí, abych mohl... to... Já nevím, už to mám. No, ale já bych musel... A já se zapnu i ten, jo. Tak. Ale zakryju vám to jméno. Ale vy ho neuvidíte, protože ho zakryju. Na 4. Vidíte, tak vám to můžete vcát dát, je to zkrácené. A ne, já jsem přihlašený. Já vám to když tak ale i tak zakryju. Já ho nesčoroval, ale zčoroval jeden typ můj. No, já bych to řekl, kámo. No, tady na tomhle si dáme hospoda. Touha pod dobrodružství, pramen vlasu, jo, tady tohle přijmout. Tak, tady by měl jsem mít už dostatečnou touhu. To asi dám, až půjdu zaspat. Hospoda, měl by mít touhu pod dobrodružství. Nechtěl jsem to zrušit, nechci, no. Já nemám žádnou touhu. Tak do podzemí. No.
tam, kde se potloukají. Postava vypadá takhle. Čekaj, načítá. Vypadá takhle, mám tady jeden epic, druhý epic, třetí, ne, tady, ne. No, prostě takhle. Jenže já potřebuji peníze, mám peníze. Já potřebuji tu blbost druhou, jak se tomu nadává. Dáme si arénu. Arena. No, příklad. Se zhebnu. Vlastně, že zhebnu. What? Aha, ona má štěstí 639. Jdem do hospody a zahrajem si. Jen za 10 si zahrajem. Je to o náhodě, ale když to vypadalo jinak. Úplně kdysi, no. Ještě jednou. Yeah, bitch. Teď je to tady rozhodné. Může to být i po tou stejnou, jo. Já bych to neříkal, ale dělá to bordel. Počkat, volby. Jo. Žádné aminace, vypnu bednu. Jaká bedna? Já to přistavím. Sice předtím na videu začnu slyšet to už jde ta vážně trošku slyšet. Tím si můžete vydělat lehce, když tam dáte 10 zlaťáků, to je prdlačka, jo. No, slouží ty prachy, jo. No. Bitch. Teď tam hodím dvojnásobek. Ne, až už si pryč. Vrátím se. Vždycky tam budu dávat dvojnásobek, takže na 40. Teď to musím podívat, co to bylo. What? Já jsem na to klikl, hej. Pěkný kamu. Kulička, kde je kulička? What? Máme to sežral prachy. Co to bylo? Hej, vidíte to? Co? What? Tak pojď, ne? Jde se, no, hrajem. No. Co? Nemá tolik, aha, ona se nemá hodně peněz. Jinak nemůže hrát, já to nechápu. Ty vole, to je ztratil všechny prachy. Vidíte, proto jsem tady nebyl. Takže hlídka. A od začátku. Čau. Když jsem vám ukázal postavu jenom jednou, tak to bych mohl to zakrýt jenom jednou. Jsem mi ukázal dvakrát, nevím, to je jedno. Já nevím, co s tím bandicamem. Jo, natočím mimochodem bandicamem. Jestli to slovo správně. A 5 minut si počkáte. Stoj. Co si koupíme? Nic si nekoupíme, nemáme prachy. Ty já dobré zvuky. No to mi minus 3, vo. Čekaj, pod nás ohněm si pohrávajte Draco Griffina. Za své pusu každému chvástalovi. Jo, dobré, přestaň. Já si nic o tebe nekoupit. Jsem to rebel, hej. Teď jestli se to na 10 minutách stopne, tak čau, jo. Jako dopředu, čau, jo. Já nevím, proto říkám čau. No. Musím počkat, než se mi to tam Já nemám jenom hobíčku, ale tu se nechám. Až budu mít kredit, nevím, asi budu mít za 300, tak si tam pošlu jednu SMS-ku. Nevím, na 150 korun, myslím. Nevím. No, tak jestli se to tady vypne, tak sorry. Čekejte ještě pár minut. No, sekund teda. No, jestli se vypne, tak čau, jo.
Ne, nevypilo, dobře. Cítíš jsem to, jak se vypil. Je škoda, že tady nemůžeš sbírat houbičky. Jakože jenom byp. Onem pu. A 50 by si získala za jednu věc. No tady bych se bral. Někdo by se tady tak vyskytla na cestě. Jakože byste se hýbali, to by bylo úplně super. Oh. Moc si dělám se sebe otahajte. Zlé, hodné. To nechápu. Vážně. The game now. Jenom tím musím... Jo, tohle mi vždycky tady v jeden lišta, nevím proč to dělá. Ohnivá koule. Aha, koule. Já jsem přišel koule. Ohnivá koule. Mimochodem, tady, jestli vidíte, ale mám myšku, sledujte myšku, vidíte myšku, hrdická hospoda, zrušit, čas, ohnivá koule, křiček, no, dějte. Mám CZ, vajíčku, to je počítač, srad vás. Přestup reproduktory. A tady jsou 8.1. 14.1. máme pololetku, takže za chvilku končí rok. Myslím, nebo máme jako volno. Ale máme šance. Freeze mi říká, že jak jsem natočil video s tím, jak probírání Freeze, to mám, tady vám někde dám odkaz, tu někde bude odkaz, ne, já vám ukážu kde, tady bude odkaz, tu bude, tady někde by měl být odkaz, ano, tu někde má být odkaz, no, tak pokusím se, aby tam byl, no, tak on řekl, že se musí, že sledovanost, je to pravda? Napište mi to do komentu, jestli to je pravda, že to není pravda, že ne? Není to pravda. Teď se na něho dívala, má úplně stejnou sledovanost. Já se dělám reklamu na Týlku ještě. Jo, mám Steam. Jestli chcete, tak se mě přidejte. Jo? Mám se s dívkou Filipes. Takže si mě najděte. A nemám tam žádný obrazek. A hraju Týmko. A Left 4 Dead, to bylo zadarmo, už není, myslím. To je dobře. Haha, vole. Nikdo se nemá. Starek Daddy. No Starek Daddy ho vám dám asi sem. Ne, dělám se srandu. Nebudu mu dělat reklamu. Nejsem majzl. Někomu tady dělá reklamu, jako co jsem nejsem nějaká stezka. Proč nemůžu... Shake and Fidget, to je Češi, myslím, všechno je česky. Takže, milí Češi, nebo oni to mají i ve více jazycích, ale milí Češi, nebo Angličani, please, dejte tam ty mushroomy, prasoký kop. Ten buzík byl trošku silnější. No, spoda... co to? Úplně k ničemu. Bedna plná olova. Černíci nenapůjde, ale i tak, tohle je nejvíc, jo. Já ho pak prodám, kolik to bude stát, 97 centíků. Oh my god, to je to. Ne, utíkejte, to já nevím, co to je, to. Čekajte, jen si zajdu na WC. Ne, já vám to tady pauznu. Pak jak to bude to, tak vám to pustím a pak to zakončím, jo? Tak.